Chtěl jsem vidět, jak se to tady, jak se vám tady líbí. A tak jsem si všimnul, že opravdu mnoho z vás chápe, že nepřišli na divadelní představení, ale že mnozí z vás pochopili, že jsou aktéry, že jsou herci tohoto překrásného díla všichni. Že mnozí pochopili, že v hlavní roli tohoto setkání je každý z nás. A víte, že na hlavní roli strašně moc záleží. Že když ten, kdo je v hlavní roli, to zkazí, tak to za nic nestojí. A teď máme to slovo na den. Já si všimnul, že ani jste věděli, že třeba bude dneska, že mnozí to tak dělali. Tak například potkal jsem jednoho chlapce, který je mezi vámi, který šel o berlích a kterého někdo doprovodil do místa bydlení, protože si poplet cestu a říkal, on mě doved. To jsem se potěšil. Nebo jsem viděl někoho, kdo někomu poskyt karimatku třeba včera, že jste jich měli málo. Nebo jsem viděl, že tady třeba bloumal někdo, tak si ho někdo všimnul. Tak jsem si říkal, je to dobrý. Je to dobrý, máme tady hodně hlavních rolí. Hodně těch, kteří pochopili, že jsou hlavní roli. Někdo by řekl, no, jaký je teda rozdíl mezi mnou, když sedím tam dole, a mezi těmi, co jsou tady nahoře? Žádný. Hlavní roli má jak ten, kdo tady mluví, tak ten, kdo sedí někde tam vzadu, schovaný třeba za nějakým keříkem, nebo kdo zrovna teďkon ještě běhá po Příbrami, protože se nemůže trefit. Víte to? A ten, kdo možná běhá po té Příbrami, teď v tuhle tu chvíli si všiml, že jde okolo nějaké lahve, která tam leží na zemi, a tak se schýpa tu lahve hodil do koše. A možná, že tam, jak je marotka, tak tam někdo úpí, protože zrovna dostal, já nevím, chřipku nebo nějakou nemoc, to se stává. A on tam třeba řekl pánu Ježíši v tuhle tu chvíli, pane Ježíši, tak tohle to, co mě potkalo, už nic horšího mě v tuhle chvíli potkat nemohlo, ale přesto ti to tedy obětuju za to setkání. To je hlavní role. Takže nemilujme jen. Jak je to? Tak to je výborný. A děkuju vám, děkuju všem opravdu z vás, že jste přijali hlavní roli. A víte, že hlavní roli se jen tak každému nedává. A vy jste ji dostali. Všichni jsme ji dostali.